komorní orchestr Ignáce Františka Máry, který vede paní učitelka Mašlaňová. Obě působí v Havlíčkově Brodě, ale mají svoje žáky i v Přibyslavi. Jednou zde už vystupovali, to bylo pod vedením pana učitele Mašlaně, takže není to shoda jmen. Tehdy paní učitelka Mašlaňová, která tu dnes je, tak působila v zákulisí, byla na mateřské dovolené a dneska už zase zpátky převzala ten svůj soubor. Prosím teď, aby za námi přišli jak notička, tak komara, tak velký orchestr. Prosím obě paní učitelky a paní učitelku Mašlaňovou, aby si svůj program uvedla. Veselé vánoční